té vaší role manažera, tak jaká by měla být ta taktika, jak vrátit tu plat do extra ligy? No tak všechno bude záležet na hráčích a já si myslím, že hráči si uvědomili jednu věc, že hrát extraligu není za zásluhy, ale že si ji musíš vybojovat nebo hrát na takový úrovni, aby si ji udržel, což se na minulý rok nepovedlo, ale zase mají další šanci to nějakým způsobem napravit tu minulou sezonu a pokusit se o co nejrychlejší návrat, pokud možno letos. A já věřím, že na rozdíl od některých kritiků, věřím, že máme kvalitní hráče a kdybych to nevěřil, tak bych udělal změny v sestavě. Já věřím, že ty hráči kvalitní jsou, pokud se to ještě rozumí nějakým způsobem se doplní, tak věřím, že se můžeme o tu ligu zpátky poprat. V souvislosti s tou přestavbou stadionu plánujete třeba úpravu hřiště, změnu stylu? Tak to bylo v plánu a my jsme to měli v plánu už před sezónou, i kdyby tady té opravě stadionu nedošlo. A měli jsme v plánu zmenšit hřiště, hřiště se bude zmenšovat, budeme mít rozměry přesně stejný, jako jsou v Americe, 26 metrů na šířku a 30 metrů na délku. Já věřím tomu, že nějakým způsobem se ten hokej zatraktivní, že nějakým způsobem věřím, že tohle to nám pomůže k tomu, aby jsme přilákali víc lidí na stadion. A protože z mého pohledu ten hokej v Americe na tom menším hřišti je rychlejší, je tam daleko víc osobních soubojů, je tam daleko víc šancí střelit ten gól. Takže diváci věřím, že si najdou cestu na zimní stadion, což je náš cíl, postoupit a hlavně naučit lidi zpátky chodit na zimní stadion v Kladně. Máte hráče pro to úzký hřiště? Nebo plánujete případně nějaké doplnění, jak se to zvíte? Jak říkám, já věřím tím hráčům, který máme, plus určitě k určitým doplněním přijde během sezóny. Slovilo tě to třeba nějak ta práce, si stoupil na tu střídačku, že by to bylo něco, co by tě třeba bavilo? Já neříkám, že konkrétně chci trénovat, ale myslím si, že trénování je k tomu hraní do hokeje nejblíž. Jako sedět někde nahoře dělat manažera, myslím si, že ten člověk to může tolik ten zápas ovlivnit. Nejvíc co můžeš ovlivnit jako hráč a jako trenér. Pokud už nebudu mít ty výkonnosti, co se týče střílení gólu nebo výkonnosti na ledě, tak nejbližší k tomu je to trénování. A říkám, že by mi to nebavilo. Jo, je to něco, co by mě bavilo. Asi pořád s hráčem, ten kontakt s tím hráčem tam pořád je. Můžeš nějakým způsobem ty zápasy ovlivnit. Během své kariéry jsem nazbíral spoustu zkušeností. Poznal jsem spoustu trenérů, spoustu systémů a můžu to porovnávat. Ale mě by, já když to sledu na té střídačce, ono, když je tam trenér, já mám takový pocit, že nestačí sledovat, nebo to nejde ani stačit sledovat a ty detaily, co hráči třeba potřebují pomoc. Jo. To mně se třeba líbí daleko víc, ne střídat ty pětky, kdo má jít na led, ale dívat se na ty hráče a po každém střídání jim poradit něco, protože každý detail udělá hrozně moc hokej. Kvalitní hráč a nekvalitní hráč nebo dobrý a průměrný, to není v tom, že by měl někdo líp fyzicky připravený. Je to o malých detailech, které se dají hrozně rychle nahradit nebo naučit. A to by mě bavilo, radit těm hráčům, protože já jsem to hrál, já vím, co mě vyhovuje, vím, co mě nevyhovuje, vím, co mi pomohlo, ale nikdo mi to neříkal, já jsem s tím musel projít. Takže já věřím tomu, že to, co jsem se já naučil za 20 let, nebo jsem se naučil třeba ve 40, když to řeknu tomu 20-letému hráči, že mu to hrozně moc pomůže. A nemusí na to přicházet tím časem, já mu ušetřím tak 20 let. Ještě jedno téma bylo včera, to bylo představení. Chci, co si smějete? Jedno téma včerejší, vlastně to bylo představení maskota, mistr si zeptal, OK, tak to ty volbě říkáte, Bopa Bobek. Bopa Bobek, no, králice s kloubokou. Líbí se vám to? Potřebujeme nějakého toho kouzelníka pokusu, no, na spěci. A to je růža vlastně. Já to kouzelníka. Kouzelníka. Jo.